Já jsem rozený ve Františkových Lázních, kde jsem prožil prvních 18 let života. Takže my jsme měli výhodu v 60., 70., 80. letech, že jsme pořád koukali na německou televizi. Že? Takže já v té době moc neznám produkci československé televize, ale ARD a CD dost dobře. A jestli jsem teda viděl nějaký sport, tak určitě na těchto kanálech, protože fakt si matně jako malý kluk pamatuju mistrovství světa 72. A asi mě tam nejvíc utkvělo v paměti. Pamětníci si taky určitě vzpomenou na zápas Polsko-Německo, který vlastně byl odložený kvůli dešti, respektive vlastně hřiště se vysoušilo za pochodu a strašná průtrž mračen a pak se hrálo takový vodní pólo. Tak to si pamatuju asi jako první. No a pak už to běželo přes Argentínu a tak dále. No, pro mě je to podobně, takže rok 72, já si asi pamatuju zápas Uruguay-Holandsko a Johnnyho Reppa, samozřejmě velký Google Gerd Müller. No, potom bylo Euro, nebo tenkrát se to nejmenovalo Euro, rok 76, to už asi možná na to máte nějaký... Tak to už byla povinnost sledovat. Vzhledem k tomu vlastně, že se ten záznam naštěstí zachoval, na rozdíl od spousty dalších přenosů, které československá televize vysílala, ale bohužel do roku 1983 se nikdo nestaral o archiv. Tak moc půvabný to, nevím, jak se na to koukáte vy, ale když vidíte, jaký fotbal se tehdy hrál, jo, teď Tonda Panenka by se na mě asi strašně zlobil, ale on třeba odehrál nejhorší zápas v reprezentaci, to finále, co já si pamatuju, protože ten snad nepřihrál balon, ten člověk. V tu chvíli, ten tak klusal kolem toho půlícího kruhu furt. No a pak, že penalta najednou sláva obrovská. Tak je dobrý to konfrontovat, že i za těch, řeknu, 35 let se fotbal tak strašně posunul od toho takového pěšího fotbalu až někam k atletu.